Dobrý den, jmenuji se Lucie Mádlová a jsem ředitelkou a zakladatelkou Asociace společenské odpovědnosti. Asociace společenské odpovědnosti je nezávislá a otevřená platforma, která sdružuje, propojuje a reprezentuje zájmy společensky odpovědných subjektů v České republice. Tak aktuálně ve spolupráci s informačním centrem OSN v Praze pracujeme na šíření základních principů největší platformy na světě OSN UN Global Compact. Ve spolupráci s asociací malých a středních podniků rozvíjíme téma společenské odpovědnosti a odpovědného podnikání u malých středních podniků, převážně rodinných firm. Takže asociace společenské odpovědnosti sídlí na webových stránkách společenskaodpovědnost.cz, což je vlastně nejvyhledávanější informační portál o společenské odpovědnosti a udržitelném podnikání v České republice. Od roku 2009 na něm přinášíme zajímavé aktuality, novinky ze světa CSR, sociálního podnikání, najdete zde kalendář akcí a naše stránky plní edukativní formu, to znamená pod záležku společenská odpovědnost pro ty, kteří neví, co to téma je, nebo se chtí dál rozvíjet, pro studenty, kteří píšou své bakalářské diplomové práce, najdete celou řadu zpráv o společenské odpovědnosti, udržitelné vědecké články, odkazy na zajímavé weby, odborné publikace a další. P3 je naše partnerská organizace a já mám tu radost, že s ní můžeme spolupracovat právě na aktivním propojení firm, společenskoplných firm a sociálních podniků, protože si myslím, že je to velice důležité téma a sociální firmy by měly aktivně kooperovat se společensky odpovědnými firmami. Tak aktuální projekt Odpovědná škola je unikátní v tom, že učí komplexnímu pohledu na společenskou odpovědnost a začíná u těch nejmenších, to znamená počíná mateřskými školami, základními školami a učí, co to je odpovědné chování. Naším cílem je štítit jakési základní přirozené hodnoty a odpovědnost už u těch nejmenších, aby jim to bylo asi přirozené jako základní počty.